OK, takže na zdraví lidi a já vás vítám u prvního dílu z hry Stronghold 1. Tohle je tak první strategie, kterou jsem kdy hrál. A proč to začínám až tady ve hře? Protože nejdu natáčet menu, nejdu natáčet ani tady to, ty informace. Ten briefing. Takže nevím, jak to uděláme. Asi vám vždycky prostě řeknu, co budeme dělat. A řeknu vám, co se tak nějak událo, protože tam máte různý příběh. Tuhle hru mám na Steamu, protože jsem si koupil Stronghold 3, tak jsem dostal ještě tady Stronghold 1, abych věděl, jak to začalo, i když já to vím, protože tak. A o čem tato hra je? No tak, středověk. Tak bych to asi nazval, nevím, jak jinak bych to mohl vysvětlit. Ale jde vlastně o to, že jste se vrátili do nějaký země a ta je obsazená různýma paruchama. První z nich je třeba Krysa, tak se mu přezdívá, je takovej divný ten. Určitě ho ještě uvidíme. A musíte vlastně dobít celou tu zem zpátky. Když tak ty lordi, co to ovládají, jsou Krysa, had, prase a vlk. Takhle za sebou budou. Nevím, když jsem vám to řekl. Ale jinak, proč tohle to točím? Protože nevím, co točit. Rozbil jsem mi modpack, to už jsem snad říkal, nevím. Už to točím asi po třetí, protože jsem nevěděl, že to nejdřív nejde z menu a pak jsem nevěděl, že to nejde z těch informací. Takže asi po třetí teďka zkouším tady to. A jak vidíte, máme tady první misi. V této misi máme za úkol... já vám to přečtu, protože vy nic nevidíte teďka, myslím. Jako jenom vidíte, jak jsem tam kliknul a teďka nějak asi hejbu myší. Máme sehnat 20 masa a 40 dřeva. A děláme to proto, že potřebujeme dost velký základní tábor, aby jsme začali hledat normální věci. No, nevím, jak bych to nazval. Ale takže se do toho asi vrhnem. Takže jak získáme dřevo? Přibližně z těch věcí. Ano. Tohle to bude hra na dlouho. To jsem si měl asi uvědomit. Ale to je jedno. Aspoň budou zase dlouhá videa a my to zjistíme. Tady. Sakra, tak. Co to dělá? Nějaký duch? Tady ten je náš hlavní, to jsem jakoby já. Tady máme hlavní budovu, do který on vždycky vleze a tváří se přitom hrozně. Jakože je hrozný pán a takový. Tady máme nějakou ženskou. A tady máš to. Tady máte vždycky, u každého si můžete přečíst různé věci. Ano, když umíte anglicky, tak to přečtete, já vám to moc překládat asi nebudu. Ne, že bych neuměl anglicky, ale zase se mi. Žádné daně jsou dobré daně, to je jeho motto prej. Dobře. Jo, ztrácíme jídlo, takže potřebujeme postavit víc tady těch věcí. A potřebujeme na to dřevo. Jsme v zajímavé situaci. Do které jsem se dostal už hodněkrát. Naštěstí tato hra je tak chytrá, že když nemáte žádné dřevo, tak vás nechá postavit aspoň ten jeden dřevorubecký stánek, abyste mohli dostat nějaké dřevo. A to by bylo tak nějak všechno, co bych ho hře z začátku řekl. Jak jsem říkal, musíme dobít tu věc, ten hlavní blbost, tamto. Nevím, jak bych to nazval, prostě vypadá to jak Anglie, je to nějaký stát, nějaký ostrov a my ho musíme dobít. Teďka jsme vlastně úplně dole, kde není vůbec nic a nikdo o nás neví zatím, ale pak se dostaneme nahoru a bude to čím dál těžší a těžší a těžší, až se dostaneme k vlkovi a ten mě podle mě toho nikdy nedodělám. Takže tady to je nekonečná série. A co pak říká tady ta? Jo, tady to si hraje okolo. Izabela Trink.
dítě. Dobře, tady máme nějaký srnky, který loví tady ty. Tak ať je loví dál, že jo, mě to nevadí. Já si tady postavím další tady ty. Aby nám... No, vidíte? Jo. Stopy zvířat byly objeveny v tady tom. To je divný, co? Když tady běhají takhle sem a tam. Někdy ta hra je trošku... Přece jenom je to docela stará hra. Jak říkám, byla to první hra, co jsem kdy hrál jako strategie. Myslím, že je to docela... Na tu dobu to byla velmi dobrá strategie. Protože tady máte dost materiálů, kterých můžete, ještě tady máte další jídlo, že jo? Asi 5 druhů jídla. Pak tady máte hrozně zbraní a takových věcí, které se dělají tady z těch materiálů. A na tu dobu to byla určitě pokroková hra, která proto mě asi tak bavila. I když jsem ji neuměl. Ale jinak. Takže tady máme nějaký... Nějaký co... Nepřerušuj mě. Tady máme zase nějaký další. Tady je nějaký jídlo, takovýhle hovol. A tak nějak, no. Tady máme moře. Jak vidíte, jsme ještě furt na nějakým ostrůvku asi nějakým. A tady to asi spojím i s druhou misí, pokud to stihne včas, protože my už máme 14 dřeva. A máme... 11 masa. Vidíte, tady to jsou vlastně, bádané jsou jenom 4. Jenom 4 druhý jídla. Ale to nevadí. Protože přece jenom i to je dost. A na to, jak je to tady udělaný, je to docela dobrý. Nevím, z jakého je to roku, to jo. To už si nepamatuju, ale... Je to tak prostě. Jo. Yeah. A vám taky můžu dát daně. Vidíte? Tak tady můžete nastavovat daně. Je tady dobře udělaná ekonomika. Jsou rádi, že jim dávám peníze. No tak ses. Vždycky vám k tomu něco řekne. Tady kdybych dal... Tady ten... Zase... Jo, takže... Prej se sem blíží smečka vlků. A to není dobré. Že musíme... Musíme rychle... Dostat všechno všude všam... Všude všam všem. Dobře. Už nám vlastně zbývá jenom tady ten, až tam dojde, tak budeme mít hotovo. A já se vám zase ohlásím při další misi, protože jak jsem říkal, ty cinematiky moc nejdou. Takže se pak ohlásím, jenom vám řeknu, co se děje a půjdeme do další mise. A příště budeme pokračovat už nějakou trošku víc akčnější misí, snad. A takový. Oh, vidíte, jako se byl chladnokrevně. Oh. Je to hrozné. To je středověk. Ne. Samozřejmě to tomu patří zřejmě. Tady běhají psy. Sir Barkalot. Pes se jmenuje Sir Barkalot. To je dobrý, ne? Hele, a vidíte Viktorii. Takže já se s vámi loučím a uvidíme se u další mise. OK, takže jsem zpátky a my máme nějaký další úkol, který nám určitě dali. A ten úkol je... myslím, že nám dali úkol dokončit tady ten hrad a dostat zase nějaký maso, 35 maso asi. A co se dělo mezi tím? No tak... My jsme se tam hezky tak utábořili, že jo, viděli jste, jak jsme to měli krásně rozložený. A pak přijel nějaký dva lordi a jeden mě chválil, Sir Lorgam, myslím, nebo tak nějak se jmenuje, prostě Yoda 1, Yoda 2.
Takže Yoda 1, ten mě chválil a říkal, že jsem se vedl docela dobře. A Yoda 2 přišel a řekl, ježiši, to je debil, on si udělal hrad přímo uprostřed migrační cesty vlků. A teďka musím dokončit vlastně tady ten hrad. Což se mi tak povede. A já se kouknu, jestli můžu něco dělat tady, ne, jenom tady ty hradby, což bude vlastně náš hlavní cíl. A teďka potřebujeme... Jo. More wood is needed. Tak, tady máme nějaké útočníky, to jsou první jednotky, které jsme teďka dostali. A já si je tady přesunu na tu hlavní věž. Asi. Vidíte, že se pohybují nějak divně, to je asi tím, že mám i FPSek. Ale já si to bude hrát ještě. Jestli si všimnu, tak všichni se pohybují nějak divně. Prostě Fraps funguje na všechno, nejde točit OBSkem, takže to musím točit Frapsem. A... No, aspoň to má zpomalený. Zpomalené záběry. Instant. Neustále. No to je jedno. Permanentní zpomalený záběr. Aspoň to vidět z blízkosti. Jinak omlouvám se za to, že tady jsou takový ty okraje, ale ta hra běží na rozlišení maximálním 1024 na něco. A to ani není 16:9, takže jsem s tím nemohl vůbec nic dělat. A za to se fakt omlouvám, ale já bych řekl, že to nějak ještě vyřešíme. Možná. Zkoušel jsem to už asi, ale ještě se mi to nepovedlo. Ale já bych řekl, že to dokážu. No nic. A potom... se vlastně setkal ještě jednou. Nejdřív tam byla taková... Jinak pokračuju v vypovězení těch událostí, co se stalo mezi tím. To bude vždycky polovina dílu. No. Stalo se asi to, že... ty vlci furt ohrožovali kraje víc a víc a... jejich krve žíznivé vytí budilo muži ze spánku a takové věci. A pak jsem byl znovu povolán do hlavního stanu a oni mi řekli, že prostě já to musím nějak vyřešit, že mi dají druhou šanci a že tentokrát nesmím vůbec nic jako se stát a ne, jinak už mě prostě asi, já nevím, co by mi udělali, ale to je jedno. Myslím, že zatím to jde. Kolik máme jídla? No máme jenom jednoho vlka, ta vlka. Máme jenom jednoho lovce, ten to nemůže uživit. To je jedno. Potřebujeme, aby ten lovec rychle šel. A potřebujeme, abyste vy konečně donesli dřevo. Zatím se k tomu nechystáte. Myslím, že kdyby se konul sem, když tak tady to je nový kamenů, to tu vidíte, to je jediná věc, kterou vidíte. Game speed je sundaný na nulu. Tak takhle. Mapli. Back. Resume game. Ano, tak už se to hejbe trochu líp. Jak vidíte, už to je trochu rychlejší a možná... je trochu plynulejší, nebo je to ještě méně plynulý, ale to je jedno. Nějak to dopadne, myslím, že přece jenom po té hře nemůžeme chtít tolik, aby se vyrovnala s Frapsem, který byl napsaný o 10 let po tom, co vyšla tahle hra. I když měla nějaký veče a takové věci, tak to prostě nejde. Když tak, potom bych možná mohl točit i Stronghold 3, i když nevím, jak mi to vyjde, až dotočíme tady to, pokud to někde dotočíme, jak říkám. Snad jsem to nikdy nedohrál. Vím, že jsem byl docela daleko, ale nevím, jestli jsem to dohrál. Říkám, je to už hodně dlouho, co jsem něco takový hrál. Jako Stronghold 2 jsem hrál, Stronghold 3 taky. Ale i Stronghold Legion a Stronghold Crusader. Ale nevím, jestli jsem dohrál tohle. Takže to bude velmi zajímavé. A bude to ještě zajímavější potom. No. My si teďka postavíme, ještě to nebudeme používat. Já nevím, jak tady z těch prken vždycky postaví tady to. To je vždycky zajímavý. Ale to je jedno, to je takovej vedlejší efekt. To je schválně.
Jako aby jsem si připadal jako Superman. Ne. Není to jedno. Je to hrubá chyba. To jim přece nemůžeme odpustit. Nemůžem. Tak a dostavíme si tady kousek hradu. Já moc nemám smysl pro kulatý tvary, takže... Na nějaký vaše... nějaký jejich kulatý tvary nemám vůbec žádný pomyšlení. Zvlášť tady je to jako v Minecraftu, když chcete udělat kruh. A... Já ten kruh skoro nechápal ani v Minecraftu, takže tady ho dělat nebudu. Tohle to je mnohem lepší hra. Zaslouží si víc než Minecraft. I když mohl bych to zkusit, co? No. To nevyšlo. No to je jedno. Tady si uděláme... Asi druhou... Neuděláme. A to je jedno. Ono to nakonec jednou vyjde. Ale máme dokončený hrad, takže počkejte, já se kudnu sem. Ano, vypadá to dobře. Zbývá nám ještě hodně masa. Ale máme dokončený hrad. Což je hlavní, protože teďka už, když se objeví voci, tak je můžu zabít. Nebo oni mi nezabijou lorda, to je hlavní. Stejně všechno ostatní venku, takže to asi moc nepomůže, ale to je jedno. Sedněte sem a zkuste střílet sem. Tak schválně co udělej. Juhu, zabil vlka. A ty se vrhnou na nás. O nebože. Co jsem to udělal? Rychle nahoru. Tak, jsou nahoře a vlci nám žerou srnky. To není dobrý. Vlci by neměli žrát srnky v takovém množství, koukejte kolik jich sežrali. Pane bože. No. Zdá se, že ten lovec si toho ani nevšímá. Až dokud na 2 metry od něj není vlk a nezabije ho pohledem. To je dobré, ne? Máme tady super vlky, takže radši zavřu bránu. Protože super vlci. Tady se mi líbí zavírání a otevírání brány. Jo, když tak, jestli... Myslím, že to budu dávat do toho, do HD, v Camtasii. Ne, zmizel mi člověk. A navíc se dřevem. No, dřevo už nepotřebuju. No, ale v pohodě. Jo, a vždycky, když se tam kouknete, tak zjistíte, jestli vám třeba roste jídlo, anebo spíš roste zásoba jídla, anebo jestli vám klesá. Což se taky určitě hodí, že nemusíte furt to kontrolovat, ale kouknete se tam a oni řeknou, že vám to bohatství v té sýpce roste, takže máte vlastně jistotu, že nevyhladoví vaši lidé, nebo oni nebudou hladovět. Oni prostě tady budou mít food -8 jídla, jako když uděláte tohle. Vidíte? The wolves are on the prowl, sire. Ah, vlci útočí. Vlci útočí. Archers, ready. Lučišníci. Chraňte ne, nechraňte vlky. Chraňte je. Leaven, now. Pane, že? Nahoru, vraťte lučišníky zpátky. Jejich moc. Jsou hrozní. Mohlo by se udělat tohle, co? Prozatím. Aby mi nezničili takové ty věci, jako třeba... No to už asi nemám, co? Ne.
Wolves are attacking, my lord. Jídlo je důležitý. Přežili jsme to. Přežili jsme to bez úhony. Jo. A teďka bych mohl vlastně udělat tohle. Získat vlastně další dřevo, tím opravit tohle. A tady to spojit s tím. A ještě tady to teda. Rychle než tam, sakra, vešla tam sirka. No to je jedno. Hop. Aha. Co uděláte teď, srnky? Jak mi zabráníte stavět, Ale koukejte, tady už lord nadává mým vojákům. No, to prostě on normálně dělá, prostě přijde a začne nadávat. A pak tam stojí a mácha rukama. To je u něj naprosto normální, on má asi nějaký trauma z dětství, tak to u těch šlechticů bývá. Počkat, to má být postava stvárňující mě. Ne, to je jedna. Postavíme trochu víc tady těch věcí. Aby jsme měli rychlejš tady to. Víte, furt nám to roste. No change in the treasury lord. Dobře. Zase kdo umí anglicky, tak to pochopí, jinak říká. Žádná změna v pokladu, v bohatství. Žádná změna v bohatství. Lorde, pane. No, prostě roste nám jídlo. Zdí to divně, ale roste nám jídlo. No, to je jedno. Tady běhá Snowy. Co, kdo jsi ty? Taky Snowy, máme dva Snowy. To pro ně musí být docela matoucí. Tady to je taky Snowy. A ty jsi Rover, dobře. A ty? Ty jsi Snowy, ježiši. Jsou tak nápadití. To je z té hry si jde dělat sranda. Jde dělat srandu. Já si jenom kouknu, kolik nám zbývá jídla. To si vlastně můžu kouknout sem. Vidíte? Jídlo nám klesá, ale... Teď? Vidíte? Takhle to tady funguje. Ale nevím, co bych tomu dál říkal. Tady se nějak válí vloci. Můžete někde kliknout. Jsou asi nějaký zvláštní. Jinak když zmáčnu mezerník, to už jste si možná všimli. Že dělám, když zmačnu mezerník, tak klesnou. Vlastně to mám jakoby 2D terén. A jenom, ono je to všechno 2D. Ale tady to je teďka jakoby víc 2D než třeba tady ta postavička. To musí být matoucí. Prostě se to celý změní jenom fooderis. Ale když chci vidět třeba budovy furt, tak můžu zmáčknout tohle. A klesnou jenom, myslím, že vojenské budovy a hradby. A... Myslím, že... Musíte chvilku počkat. OK, takže... Mezi tím, co jsem odběhl na 10 sekund vypnout tady jednu věc. Myslím, že budík to byl. Nevím, proč byl nastavený, ale byl nastavený. Tak, jak jsme vyhráli. A já bych to už radši nehrál znova, protože to je dlouhá mise a navíc je docela nepodstatná. Jenom vám řeknu, co se stalo a pak to vypnu. A příště budeme pokračovat přesně tady. Ještě jsme na ani nezačali, takže to je dobrý. Tady máme, když tak tady nahoře vždycky vidíte suroviny. Základní se dostaneme. A tady vidíte vlky. Takže tady ty vlky právě musíme zničit. Takže Yoda 1, Yoda 2 mi řekl, vykládám to, co se stalo mezi misema, jo? Takže Yoda 2 mi řekl, že dokážu udělat aspoň polovinu věci, což je určitě dobrý.
A Yoda jedna mě pochválil a řekl, že prostě je to hustý a takové věci, a pak mi řekl, že musíme do další, že můžeme poslat teďka lovecké skupiny a takové věci. No, dál mi potom nařídili, že mám jít do dalšího regionu jakoby, což je tady ten. A mám tady vyhladit vlky. Což je taky zajímavý. Nevím, proč je mám vyhladit, ale mám je vyhladit. Myslím, že říkal něco kvůli jejich jako cenostem, co na sobě mají, takže kůži a takové věci. Dál, myslím, že říkali něco o tom, že tady už můžou být nějaký vojenské jednotky nepřítele, toho myši nebo Duk de Půce, jak mu chcete říkat, to je jedno. To je to takovej divný srap, to uvidíte sami, až se tady jednou potkáme. A, takže to by bylo asi tak všechno. Příště začneme tady to. Tady to, tady asi uděláme hrad. Zablokujeme tady ty cesty. Necháme tady ty vlky bejt, dokud nebudeme mít obří armádu. A pak je všechny pozavíjíme. Byl by nápad, ne? Mně se líbí. A to je pro mě hlavní. Takže, pokud se vám video líbilo, tak dejte like. Pokud chcete, abych to točil dál, tak mi to napište do komentáře. A pokud se vám video líbilo ještě víc, tak dejte odběr. A tohle už bude opravdu všechno. Já jsem Honzka 102. A loučím se s vámi, takže zatím čau čau.